Takže právě jsme zdolali největší horu Česka, byli jsme až na vrcholu. Co je potřeba k výstupu na Sněžku? Minimum inteligence, maximum síly. Ne, ty žiješ. Takhle oblečení. No hlavně ty boty. Boty jsou úplně durk. Ceduli, kterou jsme potkali na cestě nahoru, tak ty jsme vůbec nevěřili. Ani těm... Němcům a... ani těm ostatním, co nám říkali, těm dalším skupinám, co nám říkali, že si jako otočíme a jdem dolů okamžitě. A podmínky, jaký tam byly. Uviděl. Ty uviděl. Když se v zimě rozhodneš jít na Sněžku v teniskách. Už jenom 2 hodiny cesty, ty vole, jestli tam dojdem, tak to bude mazec. Protože tady nevěděl, že jsme Střebiče a že v Střebiči jezdíme na medvědech a pijeme vodu z řeky. Pokračujeme v boji, jsme v půlce. Zapomněl jsem dodat, že Anet má zlomený prst. A asi dva... Jak dlouho? 3 týdny? Měsíc? 4 týdny. Co si zlomila prst, ještě doma nateklý. Za náma jdou další dva nějaký blázni, ale ty jsou asi líp v oblečení. Ale ty stopy od toho skutru mi dodávají energii. Že když přežijem tohle, tak už úplně všechno. Co, Anet? Jo, pak jedeme na skutru. Tak, další poznámka z cesty. Řekl bych, že už to není výlet, ale začíná to být survival. Anet, chceš něco říct před smrtí? Jenomže poučení pro všechny ostatní, nikdy si do hor neberte tenisky. A zimní bundy. A nějakou pořádnou sovčelku. Každopádně, jestli se tohle video dostane k nějakým lidem někdy, až v létě třeba tady opadne sníh a rozmrzne to, tak věřte, že jsme to mysleli v dobrým všechno. Anet dole říkala, že si nahoře půjčíme koloběžky a si jdem to dolů. Zajímavý je, jak postupně ta cesta se sužuje. Jo, teď už je to jen taková pěšinka. Ani nevím, jestli jdeme správně, kouknu radši do navigace, ale... Jsou tady takový kůly u cesty, ty si myslím, že značí, kam máme jít. Potkali jsme nějaký turisty v zimním oblečení s hulkama a v pohorkách a jejich výrazy mluvili za vše. Tak jo, tak pokračujeme, no, kiláka půl, to už dáme, horší to bude zpátky, no. Jo, jo, zpátky jdem autobusem. Dolů jezdí dvojka prej každou půl hodinu. Takže, Sněžka 1 kilometr. Ukazatele, pojď za mnou. Ukazatele ukazují jasně. Jsi vyřízená? Jo. Pokračujeme dál. Možná dáme zpátky tu druhou cestu. Ty autobusy teď v zimě prej nejezdí. Co je potřeba k výstupu na Sněžku? Základní body. Minimum inteligence, maximum síly a dostatek času. Je úplně jedno, co máte za oblečení, jestli tepláky, tenisky. A je tady 1/4 nebo 0,5 metru sněhu. Dvě věci. Minimum inteligence, maximum síly a odhodlání. Krakonoš nám to nedělá vůbec jednoduchý. Doufám, že slyšíte vítr, ale je tady krásně, není nic vidět. Co považuji za úspěch je, že jsme předběhli 2 skupiny lidí,
kteří jako byli kurva oblečení na to, aby to zvládli. Takže jen tak dál, ještě 30 minut a jsme u vrcholu. Navrhuji se vrátit a zkusit tu druhou cestu. Teď jsme potkali dva Němce a zhruba jsme jim porozuměli, že hrozný vítr nahoře, všechno zavřený a že se máme otočit aj dolů. Že dva lidi už to otočili, ne? A že tam nikdo není, ale nás bývá asi 600 metrů, jako, a jako fakt to nechcem vzdát tohle. Ale už chápu, proč mi hrají lidi na Everestu. Protože taky zbývá nějakých 100 metrů třeba, nebo kilometrů. A nechcou to vzdát. On je neskutečná, neskutečná mašina. Zlomeny dva prsty. Mám oblečení na hory. Co na něj říkáš, jak je oblečený? Žiješ? Co říkal ten Američan? Myslíš, že jsi jistý, že můžu jít nahoru? Nás se ptá takhle oblečenej. Týpek v brejle úplně všechno. No, byl bál se jít nahoru. Týpek v brejle, jak kdyby slezl z Mount Everestu právě. Tady už je klid zase, ale teda jako nahoře. Chtěla jsi to otočit? Přiznej se. Nechtěla jsem to otočit, když už jsme se vydrápali tak nahoru, ale bylo to hrozný. Měla jsi dost víc. Jo, fakt jo, já i pojď se ještě dolů. Já už to na tobě viděl, no. Fakt máš suchý boty? Jo. Tak to je cajk.